Nejlepší dětský festival Festiáček v Plzni byl naprosto parádní. Děti krásně tančily na koncertech jejich oblíbených interpretů. Jako na každém festiáčku i zde bylo spoustu nejrůznějších atrakcí a edukativních partnerských zón. A co na to děti? S mým kamarádem Matým se těším na Karol a Kvído. Mně se líbilo atrace. A jak se vám líbilo malování na obličeji, meet and greet s dětskými hvězdami, nebo třeba Labubu? Líbí se nám tady, no? A příští rok budeme zás. Děkujeme za skvělý zážitek. Tisíce dětských úsměvů, skvělou atmosféru a den plný radosti. Děkujeme za energii, kterou jste přinesli. Přesně díky vám byl Festiáček v Plzni nezapomenutelný. Lístky na příští rok jsou právě teďka v prodeji a mizí opravdu rychle. Pokud jste si letošní ročník užili, ten další bude ještě větší a nabitější. Nečekejte na poslední chvíli, ať máte své místo jisté. Vstupenky pořídíte na tvojticket.cz. Vidíme se tam.